Vážení cestující, osobní vlak číslo 6236 ze směru Pardubice hlavní nádraží, pravidelný příjezd v 11 hodin 56 minut, přijede ke druhému nástupišti. Vlak zde jízdu končí. Osobní vlak číslo 6236 ze směru Pardubice hlavní nádraží přijíždí ke druhému nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou výjíždí vlak. Pozor, hlásím změnu nástupiště. Osobní vlak číslo 6236 ze směru Pardubice hlavní nádraží, pravidelný příjezd v 11 hodin 56 minut, přijede k prvnímu nástupišti. Osobní vlak číslo 6236 ze směru Pardubice hlavní nádraží přijíždí k prvnímu nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou výjíždí vlak. Na prvním nástupišti nastupujte do osobního vlaku číslo 6241 ve směru Pardubice hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 12 hodin 4 minuty. Osobní vlak číslo 5204 ve směru Chlumec nad Cidlinou, pravidelný odjezd ve 14 hodin 34 minuty, bude přistaven ke třetímu nástupišti. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 928 ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd v 15 hodin 25 minut, bude na svém odjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Na prvním nástupišti nastupujte do osobního vlaku číslo 6241 ve směru Pardubice hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 12 hodin 4 minuty. Na druhém nástupišti nastupujte do zpožděného rychlíku číslo 928 ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd v 15 hodin 25 minut. Upozorňujeme cestující, že vlak jede odklonem. Stanice Hradec Králové, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 6236 ze směru Pardubice hlavní nádraží, pravidelný příjezd v 11 hodin 56 minut, přijel k prvnímu nástupišti. Vlak zde jízdu končí, prosíme vystupte. Zpožděný rychlík číslo 928 ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd v 15 hodin 25 minut, bude přistaven ke druhému nástupišti. Upozorňujeme cestující, že vlak jede odklonem. Na třetím nástupišti nastupujte do osobního vlaku číslo 5204 ve směru Chlumec nad Cidlinou, pravidelný odjezd ve 14 hodin 34 minuty. Na prvním nástupišti nastupujte do osobního vlaku číslo 6241 ve směru Pardubice hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 12 hodin 4 minuty. Vážení cestující, na prvním nástupišti nastupujte do osobního vlaku číslo 6241 ve směru Pardubice hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 12 hodin 4 minuty.
Vážení cestující, na prvním nástupišti nastupujte do osobního vlaku číslo 6241 ve směru Pardubice hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 4 minuty. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 928 ve směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 15 hodin 25 minut bude na svém odjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Důvodem vzniklého zpoždění vlaku je oprava trati. Cestujícím se omlouváme. Na prvním nástupišti nastupujte do osobního vlaku číslo 6241 ve směru Pardubice hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 4 minuty. Vážení cestující, upozorňujeme vás na možnost předprodeje jízdních dokladů a místenek. Jízdní doklady a místenky je možno zakoupit až 2 měsíce před nástupem jízdy. Nákupem jízdenek a místenek v předprodeji se vyhnete zbytečnému čekání u pokladen. Nejbližší přípoj směrem Pardubice hlavní nádraží je osobní vlak číslo 6241, který má pravidelný odjezd ve 12 hodin 4 minuty. Na prvním nástupišti ukončete nástup do osobního vlaku číslo 6241 ve směru Pardubice hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 4 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Na třetím nástupišti nastupujte do osobního vlaku číslo 5204 ve směru Chlumec nad Cidlinou. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 34 minuty. Nejbližší přípoj směrem Chlumec nad Cidlinou je osobní vlak číslo 5204, který má pravidelný odjezd ve 14 hodin 34 minuty. Prosíme pozor, u třetího nástupiště bude projíždět vlak. Dbejte osobní bezpečnosti. Opakuji, u třetího nástupiště bude projíždět vlak. Žádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti. Přestupujte na třetí nástupiště do osobního vlaku číslo 5204 směr Chlumec nad Cidlinou. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 6241 ve směru Pardubice hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 12 hodin 4 minuty, bude na svém odjezdu asi 5 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vážení cestující, na prvním nástupišti nastupujte do zpožděného osobního vlaku číslo 6241 ve směru Pardubice hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 4 minuty. Na prvním nástupišti ukončete nástup do zpožděného osobního vlaku číslo 6241 ve směru Pardubice hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 4 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, na třetím nástupišti nastupujte do osobního vlaku číslo 5204 ve směru Chlumec nad Cidlinou.
Pravidelný odjezd ve 14 hodin 34 minuty. Na třetím nástupišti ukončete nástup do osobního vlaku číslo 5204 ve směru Chlumec nad Cidlinou. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 34 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Zpožděný rychlík číslo 928 ve směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 15 hodin 25 minut bude přistaven ke druhému nástupišti. Upozorňujeme cestující, že vlak jede odklonem. Nejbližší přípoj směrem Praha hlavní nádraží je rychlík číslo 928, který má pravidelný odjezd v 15 hodin 25 minut. Vážení cestující, na druhém nástupišti nastupujte do zpožděného rychlíku číslo 928 ve směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 15 hodin 25 minut. Upozorňujeme cestující, že vlak jede odklonem. Na druhém nástupišti ukončete nástup do zpožděného rychlíku číslo 928 ve směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 15 hodin 25 minut. Upozorňujeme cestující,